Čau, zdravím vás u 6. dílu z Poldy 7. Dneska nás čeká Mission Impossible. Minule jsme se dostali skrz sklo. A teď budeme muset vyřešit, co za tím sklem provedeme. Tak jo, pokračujeme ve hře. OK, minule jsem se tam dostal, tady přes toho chlápka, a pak jsem spadnul a vlastně nic jsem z toho neudělal. Takže budeme muset podle mě sehnat lano, jasně, sehnat lano, takže se vrátíme asi podle mě do té posilky, že jo, protože v té posilce bylo lano na těch, tady, že jo, počkej, kladka, kde to bylo to lano? Tady, konec lana. No a teď já musím nějak, no a můžeš si ho jako vzít do kapsy? Co s tím? Hele, čekaj, páčidlo, že bych to jako vypáčil. A, hele, pozor, vypáčit skřínku. Náhodička, JK. To je skřínka Tomáše Krejzara, toho, jak tady předtím blbnul na laně. Mohl by tam to horolezecký lano mít, a nebo takhle. Já ho teď potřebuju. Zkusím se tam dostat. Prcno, a nepovolí, ne? Potvora. A ještě ke všemu se v ní to páčidlo zaseklo. Jo, ale... Teď, hele, podívej, no jo. Přivážu konec lana k tomu páčidlu. No jo, někdy ta logika prostě hraje svoji roli, jak má. No a teď se za to pověsím, ale on to nebude určitě stačit. Zkus, pojď. Tak ty dvířka vyrveme. To mi pomůže tady ty pon, že jo? Nestačím na to. To mě bylo jasný. Sakra, to snad není možný. Nakonec měl možná Rambousek pravdu, že jsem párátko. Tak počkej, hele, Pewky. Pewky? Ano? Člověče, potřeboval bych pomoc tady s tou kladkou. Nejsem si jistý vhodnou technikou. On zase po mně něco bude chtít. Jasně, kolik jsi tam naložil? Nevím, do posilovny moc nechodím. Je tam tak tuna, plus minus 2 metráky. Ukáž prosím. Plus minus. Já to má dobrou šišatou hlavu, teď jsem to viděl z profilu. Jak to, jako nic. Tuna a 2 metráky. Hele, jestli ti teda můžu poradit s vhodnou technikou cvičení, tak se k těm strojům vůbec nepřibližuj. Tak díky. Na plovárně oslním radši ostrov tipem. Ten chlap ale musí mít ukrutnou sílu. Vyrval to jako nic. Já vždycky chytám úplně úzkost, když vidím jako v posilovně, kdo má jako vyložen špatnou techniku, ale že se jako ničí sám. Mě jako za něj úplně úzko, že si zničí, že zdraví kvůli tomu. Že si chce zlepšit to zdraví cvičením, ale naopak si to ještě zhorší. Jdeme to vybrat. Tak, cesta do hlubin Študákovi, totiž Krejzarovi, skřínky je otevřena. Študákový duše. A lano je moje. Moment, tady ještě něco je. To je přeci ten prášek, jak si patlají na ruce vzpěrači, aby jim neklouzala činka. Magnésko. Tak ten beru taky. Magnésko. No a teď teda jdeme, OK, jdeme se tam vrátit. A zkusíme se teda jako Mission Impossible-ovsky, Tomo Cruise-ovsky snést. Počkej, takže bychom to udělali jakoby takhle a... Takhle, ne, to nepůjde. Jo, vylez nahoru. Tak jakoby, že vylezu takhle přes něj? Ne, tak rovnou vylezu nahoru. Nechci zase rušit, ale potřeboval bych vaší hlavu. Ale jistě, my programátoři jsme bedny. Chcete něco spočítat nebo poradit? Ne, jen zpevněte krk. To snad nemyslíte vážně. A teď jo, takto a takto. Krejzarův lanovej systém. Úspěch akce zaručený. Tak se ukaž. A co to magnésko, jako aby mi to šlo líp, abych neklouzal, ne? Ne, to zkusíme rovnou, no. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to. Nádech, výdech a... Nechci vám nic říkat, ale... Mlčte, rejpale škodolibej. Nechte mistra konat ostrou akci. On to nemá předělat na druhém konci, že jo? Jo, tak to bude všechno pokus omyl. Koukám. To bylo ještě lepší než ten první pokus. Jsem vám chtěl říct, že to nemáte přivázaný.
Ticho, jen jsem zjišťoval potřebný balistický parametry skoku. Další akce bude ostrá. Pozor, takže to přivážeme tady někde? Za ten druhý... Kde bychom to přivázali? Čili vylezeme nahoru ještě jednou? Tak. Teď to přivážeme tady. Ne? Počkej, přivázat. Natáhnout lano nejdřív. A teď... Ne. Počkej, já musím teda slez dolů. Jste tam dole? Ne. Dobře. Jo. Zjistil jsem, že k úspěšnému skoku potřebuju podržet konec lana. Můžu se na vás spolehnout? Jasně, přidržím. Fakt jo? Ježiš, ten je ochotnej, to si vůbec nezaslouží tady, Poldis. Tak, teď už to vyjde. Teď to Máte to... Ticho, držte lano a jazyk za zuby. Mistr jde do akce. Nádech, výdech. Co teď? Bude blbě. Podle mě budu muset to magnésko. Vy se neustále lepšíte. Tohle je neskutečný. Jsem vám chtěl říct, že to lano máte moc dlouhý. Klid, já vím, jen jsem měřil, okolik ho mám zkrátit. Pro úspěch akce je nutná přesnost na milimetry. Už to lano můžete pustit. Dobře. Tak pojď. Ok. Díky. Zkrátit. No zkrátit to... A co třeba... No a co o ty lasery? Hele, co takhle jakože... Tak? Ne. Tak možná... možná tam u toho mlaska byly nějaký ty různý... Jo, teď... Lano, teď tam ten robot přesekával lano přece. Tady, že jo. Hele, počkej. Tak, takhle. Nechat si zkrátit lano. Zdrav svůj. Što? U mě je dlouhý kábel, můžeš to zakrátit. Pakže mě. Je to nic problém. Spasíbo. Spasíba, nashledanou. A uvidrzen. Tak jo. Tak ještě jednou teda nahoru. Správný postup musíme. Zkrácený lano, natáhnout, šup ho tam, teď pod, tady. Můžete chytit to lano zase? Jasně. Přidrží a hups tam, jo. Takže díra vyřezaná, lano je vhodný, dílky, uvidíme. Parťák to jistí. Vypadalo to impossible, ale teď jdeme na ostro. Nemůže se nic pokazit. Nádech, výdech. Sledujete to? Ježíš Maria, myš, ach jo. Co vám chtěl dát soundtrack z Mission Impossible k tomu, že ať to máte? Pardon, moje chyba. Nezlobíte se? Pořádku. Zlobím. Nedělám to poprvý. Ještě se budeme muset zbavit tý myši. Myšičko, myš, pojď ke mně blíž. A myši díra. Co bysme tam dali myšce? Taky tady, co sežereme, žíravinou, ne? Nějaký, přemýšlím, co by se tam dalo zneškodnit myš. Myší díra, tudy vylezla ta potvora, která způsobila můj pád. No tak to musíme si ještě vymyslet něco jiného tady. A Já jsem chtěl tady začít mačkat všechno možný a jak jsem omylem vzal plakát, ani nevím jak. Plakátko, čky, no jo, hele, tak pojď. Byla ale úplná náhoda, já jsem vlez do té místnosti a první, co bylo, se zmáčklo ty plakáty, říkám, hele, tak budeme muset vyřešit nějaký sejra nebo něco pro tu myš, tak jdu mačka na všechno. No. Vyřešeno, že jo? Zneškodit myš, ať se vyděsí. Tak kam to dáme? Tady to opřu. Tak to by bylo. Doufám, že nemá ráda muzikály. Jestli tenhle nezastraší, tak pak už jen brokovnice. Tak pojď, ještě jednou. Takže, vylezem nahoru. Do třetice, čtvrtice, pětice, nebo pokrkátý všeho dobrého. Tak, natáhnout, poprosit můžete o přidržení. Můžete chytit to lano zase? Jasně. Můžeš mi ho podržet?
A... Tak jdeme na to. Ano, ano, skákejte, už se nemůžu dočkat. Nerad to říkám, ale celkem mě bolí v obličej. Máte nějakou radu? Něco. Nepadat na něj. Ale nepovím. Šup, šup. Tak jdeme na to. Nádech, výdech. Jo, vidíte agenta? Držte a nepouštějte. Drama vrcholí. Tak ber to už. Myška se bála, dobrý? Ber, pojď. To jsou nervy. Fleška je na dosah. Ber. Superb. Tak, už je moje. Akce je úspěšná. Teď teda zbývá jen... jen vylézt zpátky, co? Vy víte, co máte dělat, co? S radostí. Tak jo, tak máme flešku. Tím pádem hlavní úkol vyřešený. To by bylo. To teda jo. Nemáte tu ještě nějaký úkol? Ale jako klobouk dolů, misi jste splnil. Tak mi dejte to heslo. Ano, ale potřebuji rozvázat. Kód se zadává manuálně. Tak dobře. Tak snad nás stejně podělá. Tak jo, tahle fleška je zakódovaná a pro přečtení dat potřebujete nějaký počítač a kód. Počítač není problém, ale kód. Víte, ten kód. Jak bych to tak řekl? Ten kód najdete v Poldovi 2 v Doupěti, vy, agente. Trhněte si paží. Pájo, ty gaunere. Kód je v Poldovi 2 v Doupěti a data zamčený na flešce. Zatracený hacker. Takže půjdu hrát Poldu 2 do té herny, že jo? Asi. No, stopro. Takže, muzeum her. Jo, že on tady je tady ten. Nemá cenu ho rušit, stejně mě k tomu nepustí. No, ale potřeboval bych se k tomu automatu dostat. Hacker říkal, že kód na flešku je v Poldovi 2 v Doupěti. Doupěti. Budu ho muset nějak elegantně vystrnadit. To byl taky ten bar Doupě, myslím, tam byl Zeman, jako film, udělal animace Zemana a našli nějakýho imitátora, co imitoval Zemana. Počkej, no a já asi budu muset teda vyhodit ty pojistky, teď už teda konečně, ale tohle mě nepustí, že jo? Tak teď už je to tutovka, žárovky blikaj, elektrika je na hraně. Jestli to zapojím, tak pojistky zaručeně prolítnou stropem. Počkej. Tak... Jinou cestu, jak dostat no, toho chlapíka pouští. Od automatu, stejně nevidím. Takže když jsem to zkoušel předtím, tak to nešlo jenom, protože jsem zase nebyl tak daleko v té hře. Co jsi to udělal? Zrovna jsem byl v Klonenburgu. Tak pardon, chtěl jsem si při tom čekání jen uvařit trochu čaje. Klonenburg, si pamatuju, ten hrad. Zatkuji to ještě jednou. Tak pardon, chtěl jsem si při tom čekání jen uvařit trochu čaje. O veliký, já malověrný, ten medový hlas. To je přece Pankrác. Zdravím. Najednou mě poznává. Trochu pozdě, ale tak no. Čau no. Hele, rád bych si zahrál Poldu 2. Nemůžu si na něco vzpomenout. Jistě, ale teď to nepůjde. Musíme nahodit pojistky. Žádnej problém, kde jsou? Vzadu na stěně u exitu úplně vlevo je skřínka s jističema. Klíček mám ve stole. Ty máš klíček? To je tvoje muzeum her. No jasně, mně to tu patří. Jsem Čeněk Cibien. Aha, tak to jo. Ale jak mám ty klíče v tom stole najít? A to nevím, sám ho docela často hledám. Nechal jsem si vyrobit extra malý klíček. Klíček jako pixelíček. Ježkovi oči, já ti dám klíček jako pixelíček. No nic, jdu je hledat. Ajeje. Počkej, takže fakt tady budu pixla hantlovat, jo? No tak ty tady mám... Tak jo, stůl jsem našel, velký jako vrata od stodoly. A teď ten klíček... A hele, tady leží. To jsem si vodych. A dokonce má na sobě malý světýlko. Tak si trochu posvítím. Teď už jen najít pojistky. Tak, no ty byly tady, že jo? Zatraceně. Počkej, tudy? Zatraceně. Ne, tady horem se šlo někam, že jo? Jo, Weiss! Tady takhle... Sakra! Tady! Sakra! Jo, Weiss! Počkej, teď... Jo, Weiss! Co děláš? No, hele.
asi joystick. Hele, bedna s joystickem, to bude X-Wing. Ne. Ruce pryč. Pardon. Ok. Paráda, dvířka jsou tady. Klíček do nich moc joystick nepasuje. Musím použít trochu obratnosti a hrubý síly. Hrubá síla. Tupou sílou udolej. A sakra, klíček je zlomenej. Kamaráde, prosím tě, máme problém. Co je? Ty jsi zalomil klíček? To snad ne. Hele, ve skladě mám nějaký nářadí, tak ho dones. Zkusíme to otevřít. Takže dveře. Zatraceně. Ještě jednou? Sakra! Tak jakoby sem. Yo, boys! Pojď sem. Co? Sakra! Tak jakoby sem dolů? Tak, tady dveře. Super! Mrknu se, co v tom skladu je. Nářadí potřebuju, ok. Tak jsem tam našel pár užitečných věcí, kterýma by mohly ty pojistky jít otevřít. Tak ještě jednou, takže dolů. Ještě dolů, ty tady. Yo, boys! Nesaj hlavně na Čenka. Sakra! Bacha, má joystick venku. Tak. Sakra! Tak. Zatraceně. Počkej, pojistky. Do těch dvířek se mu... Dobrý. Tak co máš? Semtex. Svářečka. Tak svářečkou rovnou, že jo? Ne? Otevřít pojistky. Tak tohle by mohlo pomoct. Ty dvířka musí povolit. Nejrychlejší povolil jsem kohouty. Způsob. Plyn už fičí, žav to. Ani se to nehne, přidej víc kyslíku. Mám to naplno, ještě jim nandej. Tak nic, dvířka se ani nehne. Takže jsem Tex, jo? Co teď? No tak počkej, takže jako... Tak zkusíme postupně, zbíječka. Zkusím zbíječku. Teď to bude trochu kopat, jen bych se potřeboval dostat kousek vejš. Tak mi vlez na záda. Dobře, jdu na to. Abych na toho včenka už nelez teda. Můžeme? Jdi do toho, držím balanc. Tak nic, dvířka držej, co teď? Ok, takže do třetice Semtex, pojď. Co dělá tahle modelína? Jaká? Nevidím, ale jestli je to, co si myslím, tak to dělá pěkný kravál. Tak to tam dáme. Krát to dám tím zapálit, jo? Tak a ještě kilčo do druhý nohy. To si píš, nebudeme troška zit. Jen si nezapomeň zacpat uši. Kontakt! Tak co, už? Ani škrábanec, co je tohle za dveře? What? Tak palici? Zkusíme palici. Je to bude jako ten vtip, že to jde tím nejjednodušším způsobem. Bacha na prsty. V klidu, per to tam. Pozor na hlavu, nic nevidím. Já taky ne, ale opři se do toho, já se uhnu. Hej, rup! Ne jo. Tak hotovo. To by člověk jo nevěřil, jak těžký je potně otevřít plastový dvířka od jističů. Plastový? To jo, tvrzený plast je prevít. Ale neobstál proti náporu geniálního mozku. Tak to nahoďte. Jasně, nahazuju. Tak pojď. A je to. Super. Byla čest vás vidět při práci, mistře. Dobře, dobře. Teď jdu mrknout na toho Poldu 2. A to si můžu vzít? Tady to zpátky? Nemůžu si nic vzít? Škoda. No tak si jdem zahrát Poldiáka, dvojku. No jen tak pro nic za nic to hrát nebudu. Musím to nějak vymyslet s tou fleškou. Jo, jakože bych to tam také zapojil a jdeme hrát Poldiáka. Rozkodovat fleš. Tak jdeme na to. Říkal, udoupěte, tak se přesuneme rovnou tam, snad tam je uložená pozice. Snad, jestli to bude ten bar schválně. Nejbližší pozice byla tady. No jo, je fakt to ono. Poznávám, to bylo tenkrát, když... Moment, on tady má snad zapnutou tu původní grafiku, která není širokouhlá a je v nízkém rozlišení. To snad není pravda. Zapnu si radši tu remástrovanou verzi, ta je lepší.
No prosím, parádička. To je super, ježiš, to je super. V každém případě vzpomínám si, že jsem do těhle míst přišel pátrat po chlápkovi jménem Cezar. Cezar, jo, jo, jo. A mě zavedlo až do toho baru Doupě. Snad si ještě vzpomenu. To mě dělá husina normálně. Tady je ale bordel. Jak tady může někdo bydlet? Ještě ten starý hlas jeho. To je prostě, je to jako, nechápete, ale to je pro mě, já jsem tuhle... Polda 2 je prostě můj nejobdobitější a já jsem to fakt hrál furt několikrát jako malej, vyšlo to nějak 99. myslím. A vidět to jako remasterovalý, to je prostě jako, kdyby mi někdo remasteroval dětství celý. Ježiš, to je super. Můžu se tě na něco zeptat? Hledám Cezara, neznáš ho náhodou? Je takovej malej, špatně zachovalej. Hospodě je známý. A ty náhodou nevíš, kde ho najdu? Je takovej malý, špatně zachovalý. Hospodě je známý. Zatím dík. Tak jdem do té hospody, tady dole, že jo? Jo, tady byl takový ten zombík u těch... Hele, ta ponožka, to si pamatuju. Do toho šáhat nebudu. Nějakým klackem, nebo co jsem měl? Jo, tu jsem měl a... To si pamatuju, to je tady možný. Ponožka s vysokým faktorem opotřebování. Já musím znít strašně jako přebuzený, ale to je prostě fakt to pravý. Jo, a ten větrák tam potom jsem nějak ho zastavil něčím, tu ponožku nebo něčím. Hele, klíčem, ne? Ne, mincí, že bych ho... A tak nejdřív si tady promluvíme s tím zombíkem. Ten větrák tak hučí, že mě nikdo nemůže slyšet. Jo, počkej, tak tak zkusíme? Ne. Pěkně hučí. Tak musíme jít pryč a ještě tady vyřešit něco jiného, že jo? Jo, tady se dá jít. No jo, tady ta hasičárna nějaká. Otevřít skříň? Tak tady se asi spouštěla elektrika pro celou továrnu. Zajíbalo by mě. Zda je v tom ještě šťáva. Ještě to je takový zvláštní slyšet toho... Je zamčená. Sobotu jako byl, že 20 let mladší. Vida, jak tam zalezl. Takhle v kontextu toho teď, že, když to slyšíte v té sedmičce. Já jsem tam automaticky použil ten klíč, protože to bylo logický, že jo. Zapnout. Zdá se, že tam ještě trochu šťávy zbylo. Sakra, asi jsem to zničil. Ta páka ale může posloužit jako slušná zbraň. Počkej, pak a tady dál už nemůžu použít rezinu. Je to tady celý prorezlý. Snad mě to udrží. Ta rachotina musí pamatovat mrtvý moře, když bylo ještě nemocný. Neuvěřitelný, fakt to ještě jezdí. To je super, jak je to remasterovaný. Sebrat pilu? Stará rezavá pila. Ještě se o ní někdo poraní. Tak, tady jsou nějaké ty čudliky, to nic, chlapek. Máte povolení k pobytu? Povídám, povolení k pobytu máte? Tak sakra, ukážeš mi to povolení nebo ne? Dobře, když to nejde po dobrým, tak to bude po zlým. Ještě se uvidíme. Jo, jasně, to si pamatuju, zbraní, pohrozit, ne? Ne, já jsem se, že jo? Střelit někam? Počkej. Pilou? Ne? Pákou? S ponožkou mu pohrozit? Nic. Jdeme zpátky. Zkusíme teda dát tu páku do toho větráku. Myslím, že to bude 100% ono. Jo. V sedmý cenový skupině se nevětrá. Sedmička smrdí. A teď teda zaklepem. Tak bude zombík. Co je? Tady je to jen prozvaný. Jdu na ten karneval. Mám masku policajta, tak můžu dál? No karneval. No tak to seš tu blbě. Koukej zmizet. Jo, a já musím... Počkej, zaklepat a hodit tam tu ponožku, že jo? Nebo takhle rovnou? Ne. Zaklepat. Co? Jdu na ten... No karneval. Počkej.
Já jsem měl pocit, že se tam házá ta ponožka, tak asi ne. Tak ještě teda ně jinak. Počkej. Tak co týpek? Můžu se tě na něco zeptat? Já. To je na míst... na putiku. Ta hospoda nevypadá moc bezpečně. Drsný chlapi a drsný baby drsně žijou a drsně paří. Mezi nima se nezadaří. Počítám, že nebudou moc ochotní spolupracovat. Se nezadaří. No ale co teď? Al Capone, ostrý maník. Má na ně pitku krapece na mých. Když ho boholili, na kost osolili, 3 kasína projel, 4 Mercedesy, karty měli cinklý, byli dohodnutý, finta jim vyšla. Capone stará, ta z toho pošla, neměl ani gatě, už nedole vatě, z herny vylít naraz, nahatej na mráz. Zbyl mu jenom vztek a tovární hala, Perzina z novin a krysa halabala. Ja! Ten by mě asi mohl poradit. Díky. Ja! Zatím dík. Al Capone. Ja! Zkusíme ještě teda... Vy musí... Hodně jsem o vás slyšel. Co například? Prej nevycházíte moc dobře s těma lotrama z Doupěte. Proč jako? No, proslýchá se, že vám tak nějak pomohli od majetku. O co vám jde? Snad hazard, nebo co? Tak se vymáčkněte. Chystám se trošku skřípnout, ale nevím moc kudy na ně. Snad byste mohl stačí naznačit. Hele, jediný, co můžu říct, mají tam tajnou hernu na WC a s poctivostí tam každý pohoří. Jsou dohodnutí, mají cinklý karty a kdo ví, co ještě. Vrvali mě o vše, co jsem měl. Zbyly mě ty noviny do ohně, no. A nejhorší z nich je ten byl. Díky. To mi bude stačit. Ok, tak se tam vrátíme. A teď už by mě to tam mohlo pustit nějak, že by. Ne? Co je? Ten... Pozval... Tak, moment. Okay. Tak už to půjde asi. Jo, a počkej, teď. Jo. To je ono, teď. Nikdo tě nezval a vypadni nešťastník. Tak zavře a teď tam padnou smrady. Asi ten smrad nevydržel. Tak jdem. Tady to fakt smrad. Hele, tady Zemánek. Tady je. Opilec. Tak. Ten má dost. To hned tak něco neprobudí. Nech to na pokoj. Jo, tady se obinatý. Sloumáka, teda Bechera. Nemám. Becherovka došla. Moment, tady něco nehraje. Fantomas se mnou tenkrát vůbec nebavil a Becherovku mi rovnou nalil. Teď ji nemá. Aha. To je divný. Počkej. Co to znamená? Zkusím ještě jednou. Sloumáka. Teda Becher... Nemám. Moment, teď ji nemám. Nevím. Tak co Zeman? Necháte mě zahrát? No podívejte se, asi takhle. Problematika té vaší otázky spočívá již v její podstatě. Nechám-li vás zahrát, bude to samozřejmě znamenat konec hraní mého, to je logické, že? Ale vzhledem k tomu, že mým posláním je záchrana státní pokladny, nemůžu vás nechat hrát, neboť by to zároveň znamenalo? Hele, nechte toho žvanění a nechte mě zahrát. Nechci být nezdvořilý. Ale obávám se, že ne každý vyžírka byl stvořen pro tak důležité poslání, jaké jste plním já. Jaké je vyžírka, vy prognostiku? Víte, kolik jste mi přidělal práce s těma svýma čistýma rukama? Předtím jsme jen prali peníze a teď si ještě musíme mít ruce. No asi takhle. Základní hygienické praktiky se udržovaly již prvobytně pospolné společnosti. Jestli je to pro vás novota, tak mohu prohlásit, že jsem vás dosud považoval jen za idiota, nyní už vás mám za idiota kombinovaného s vepřem. Hodit minci. Ten chlápek mě tam jen tak nepustí. Takže bysme... Počkej, velmi účinná zbraň.
Vystrašit Fantomase, hele. Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá, neb srazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon. Aktivován tajný protokol. Flash nalezena. Zahajuji dešifrování obsahu. Aha. Obsah byl úspěšně dešifrován. Takže jste nemuseli poslouchat Zemana, jo? Tak to by bylo. Fleška je rozkódovaná. Bylo to tenkrát fakt poslouchat. Dobrý. Hrál bych dál. Škoda, že není čas. No, takže jdeme zjistit, kam bychom tu flešku strčili. Sem už znova nepůjde dát, že jo? Tak co by nám tady pomohl týpek třeba? Teď nevím, co bych mu říkal. Že mu to dáme třeba jako, že umíš s tím? Neumíš. A! Náhoda prostě, no. Tak uvidíme, co skrývá ta tajemná fleška. Tak se předveď. Tak co pak tady máme? Mrkneme na poslední otevřený soubory. Prezident Trumpeta prosadil obří investici americké vlády do výroby VHS kazet. Chce po skončení CelebrityConu rozjet kampaň pod názvem Make VHS Great Again. Nezávislí analytici hodnotí tuto investici jako nejpitomnější za posledních 500 let. VHS v době Meganetu, to je fakt pěkná blbost. A tady je něco přísně tajného. Ministerstvo obrany USA prodalo utajovaný prototyp vojenského letounu soukromé firmě. Tak pozor, to vypadá na to naše letadlo. Takže skutečně žádný ufóni, ale tajný armádní prototyp. To je dobrá stopa. Investiční skupina TJT odkoupila zkrachovalou síť videopůjčoven 90s, která dnes funguje jako nízkonákladový fast food. Mluvčí Dlaban Psojič uvedl, že je to obchod století, ukončil aktivní kariéru a koupil si soukromý ostrov na Lipně. Investice do fast foodu je dobrá věc. Zasytí hladové a vyřeší městu problémy s toulavou zvěří. A hele, tady je záznam podivný bankovní transakce. Uživatel CBC rozměnil 50 tisíc dolarů na jednodolarové bankovky. To je asi odměna pro diváky té jejich show Chceš cash. Ale moment. V televizní reklamě bylo, že se mezi lidi dostane obrovské množství peněz. Tohle tedy žádná závratná částka není. To je tak na pár taštiček, žádný pytle, jak slibovali. To znamená, že většina pytlů zůstane volná nebo spíš poloprázdná. A nebo taky nezůstane. Pak si musím položit otázku. Co v nich teda sakra bude? A hele, telátko, roztomilý zvířátko nesmí chybět na konci žádného informačního bloku. To je krása. Hej, tak tady jsi. Mně neunikneš, chlapečku. Hehehe, si mě asi s někým pletete. Já tu jen koukám na to roztomilý zvířátko. To vidím, ale rozhodně si tě s nikým nepletu. Znám vás, pane Pankráci. Poznal bych vás kdykoliv, mě neobrafnete. Tuhle flešku si beru, bez kódu si namydlenej, stejně jako my. Jojo, to je zahekrovaný. To nerozluští nikdo. Našel jsem to na zemi a šel jsem vám to vrátit. Ty hnido vyřízená. Z TJT si nebudeš zahrávat. TJT? To je jako co? Toj pojízdný WC? Nebo tělovýchovná jednota Teplice? Ty, on tě přejde brzo smích. A teď maršem! Tyhle opakovaný demonstrace síly si vyprošuju.
Stejně si myslím, že mě tam ten Krejzar zavedl, že jo? On mi dával v podstatě jako sám nějaký vodítka k tomu, abych se dostal k té flašce. A už se nevracej. Takže jako asi chtěl, abych to viděl. Nejspíš. Hulvát, ten koukal, jak jsem ho nechal daleko za sebou. To nečekal. Odkud mě může dobře znát? Možná už jsem ho někdy sebral. Ale teď taky víme, že Vedro má něco společného s tím záhadným spolkem T.J.T., jak jsem čet na flešce. Bohužel flešku mi Vedro sebral. No nic, Pankráci, vzchop se, nebudeš přece brečet, aby to viděla ženská. A to slyšela? Já mám náhodou citlivé muže ráda. Jasně, hlavně když mají citlivou kreditní kartu. No dovol, co si to o mně myslíš? Tak sválně, s kolika citlivejma soustružníkama už jsi chodila a teď mluv. No teda ty... A s kolika soustružnicema si chodil ty, co? Křepelko, já lovím ve vodách tak hlubokých, že i Mariánský příkop je proti tomu dětský brouzdaliště. Já jsem... Ušetři mě detailů, prosím. Myšlenky na tohle téma jsou v souvislosti s tebou tak děsivý, že lituju, že se lidi nemnoží dělením. Slečna je nějaká vtipná, no nic, máme tu ještě kupu práce. Pátrání mě dovedlo k nějakému spolku T.J.T. Co to je, to nevím. Ale nějak se nám do toho motá americká vláda, videokazety a kde co. Z Krejzara si toho moc nedostal, co? Vůbec nic, všecko mi překazil Vedro, pořád mi házel klacky pod nohy. To je divný. Proč se americká vláda plete do sjezdu celebrit? To nevím, ale povedlo se mi vyřešit trable pana sekuriťáka, tak to jdu dokončit. Musíme se nějak vrátit na kon a pokračovat. No, OK, tak pojďme dát ty koule do toho auta, že jo, to jsem měl udělat, jasně. To teď nepůjde, auto je zamčený. No tak nám to otevře tady ty poň. Ale jako jsem v tom teda popravdě trošku ztracený v tom příběhu, ale necháme se vést a uvidíme. Ahoj Pepo, něco tady pro tebe mám? To jsou mlaskový koule, kde jsi sehnal? To je dlouhá historie. Kamaráde, ty jsi mi zachránil kariéru, jsem ti strašně vděčný. Odemkni ti to a dej mi je do kufru, prosím tě. Super. Jasně, není problém. Super, díky. A kdybych ti taky mohl nějak pomoct? Hele, pomoc se vždycky hodí. Potřeboval bych se dostat zpátky na kon, ale hlídá tam ten zmetek Vedro. Jo, ten má oči jako ostříž. S tím není žádná sranda. A bodky kovaný. Už jsem měl tu čest. No vidíš, já se odsaď nemůžu hnout, tak nevím, jak bych s ním pomohl. Řekl jasně hlídat vstup a mlaskovou káru, ať na ní není ani smítko. Proboha, doktůrek jede do práce. Doufám, že tady nebude parkovat. Kdo? Doktor z hotelové nemocnice. Ten chlap neměl dostat řidičák. Bože, už je tady. Nemetenej doktor, jo? Ne, co to k sakru mělo být? Dítě to úplně zničený! Tati, ty ses zase kochal, co? Moravěnka krásná. Lány úrodné, yeah. Té nádhery se člověk nikdy nenabaží. Člověče, kam jste to koukal, to nemáte zpětný zrcátka? Zpětný zrcátka? Jste se kochal, pane doktore, kochal. Proč bych se díval zpět, když tolik krásy leží přede mnou? Tu pole zlaté, tam zelený vinohrad. Dejte s tím pokoj, podívejte se na auto pana Mlaska, je na hadry, vždyť to byla taková pecka. Ale jděte, to byla jen pusinka. Na mém autě není nic vidět a na ty vaše nervíky předepíšem prášek. Prášek? Vy jste se zbláznil. Na té vaší zmačkaný plechovce by nebyla poznat ani srážka s tankerem. Co pak nevidíte tu díru? Vy z toho naděláte. Je to trochu promáčknutý, ale tati, 20 minut bez nehody, to je tvůj nový rekord. No vidíš, děvče zlatý, rekord. A tady pán pro nás nemá jedinýho vlídnýho slova. Vy jste teda dvojka. A já jsem v loji.
tohle mlask nerozdejchá. Tady jsem skončil. Nerad se vám vměšuju do hovoru, ale myslím, že tohle by neměl být problém opravit. Kdysi jsem měl bakelitový přibližovadlo od sousedů z NDR a po překročení rychlosti 80 km za hodinu jsem musel karosérii vracet z tvaru kapky do původní podoby. Tohle by měla být hračka. Vážně bys to zvládl? To bys mě už podruhý zachránil. Nevím, jak bych se ti odvděčil. Klid, s tímhle si nějak poradím a ty mi pak pomůžeš vymyslet, jak se dostanu na kon. Vlídný lid a krásný kraj. Nakonec to dobře dopadne. Mám chuť se před směnou ještě projet a trochu se pokochat. Ne, už běžte do práce. Tak jo, a já tady jdu najít tak něco na opravu kyberkáry. Dost mluvení už, už sklapněte, jdeme hrát. Držte čuvák a teď teda, okej, tak je tam vrátíme. Auto je odemčený, tak konečně můžu zjistit, co vozí miliardář v kufru auta. Určitě nákup ze sámošky, tak se ukaž. Šup, ukaž, šup, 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 šup. Co to je? Raptúrek 42? Tak to je hustý. Miliardář vozí v kufru auta raketovej motor. To má asi místo rezervy. Na chvíli se ho půjčím. Raketový motor, jo. A vrátím tam ty koule. Tak. Hotovo. Raketový motor, co tak, co pak tady máme rád? Tady je věcí. Jel strom, cesta. Odtud přijel doktůrek. Brána a pak jen, cituji, zlaté lány polí a zelený vinohrad. Jasně. Tam nic na opravu Morava, auta nenajdu. Morava. Mimochodem, vy z Moravy. Máte to tam krásný. Máte to tam nádherný. Pěknej, velký smrk. Smrk. No, tam nemůžu. A tady je toho dost. Křoví, no tak jdem prohledávat křoví. Krásný větve, jinak nic. Kdyby to auto šlo opravit větvema, tak se tam určitě zastavím. OK, další? Tady jsou taky jenom větve. Větve, dobrý. Noviny ve křoví. Noviny. Zvědavost mi říká... Kaš. Bereš ty noviny? Tak noviny, odhalte svý tajemství. Ucpat nos a... Barvy ve spreji? Tak to jsem teda nečekal. Asi jsem hodil nějaký vyplašený sprejer. Ale nic dalšího na opravu auta už pod novinama není. OK, další? Tady jsou taky jenom větve. Větve a co tady? Tady jsou taky... Větve a tady ještě jo? Tady jsou tak... Větve, ačkej, a to jsou všechny ty křoví, že jo? Takže máme, hele, bílou a černou barvu, raketový motor. Hele, batoh. Jejda, slečna Paris tady nechala Čičího batoh. Čičího, tam budou nějaký hračky. Musím jí ho vrátit. A tam bude ceny sák. Co to tam je? Čičího, kačka ne. A lepidlo. Velice praktický věci. Že tenisákem, že jo, ne, tím jde odemknout auto, že jo, když tam vytvoříte ten protitlak, myslím, že by tím šel ten plech narovnat. Nic víc tam není, ok, hele, lepidlo, Čičího kačenka, hele, tady jde dohromady něco spojit, lepidlo, raketový motor, nejde. Přidělat popruhy k jetpack si uděláme. Přidělám si na Raptúrek popruhy z batohu, ať se to líp nosí. Raketový motor z popruhy a kačenku tam přiděláme. Ne, ok. Ale někam asi půjde, protože mi to tady jako nabízí, že ji můžu jak použít. Na to ještě přijdem. A teď už mě pustí do tunelu? Tudy se jde ven. Dál už jsou jenom nekonečný lány. Tak to ne. Polí a zelený vinohrad, jak říkal doktůrek. Dobrý. A impozantní oby. Dobrý, Bozanova. Co ta kačenka? Koruna What? Ty kráso, co to tam dole je? Nějaký tajný zařízení? Tam dolů by se dalo určitě slíst. No tam hážou do té Bozán, vidíte ty balíky, že jo, přece. Co ta kačenka? Na co by šla použít?
Počkej, no tak tam slezem. Než tam slezu, měl bych nejdřív zjistit, co to tam dole je. No tak se zeptáme. Ty Pepo, koukal jsem dolů do té propasti a viděl jsem tam nějakou boudu. Nevíš, co to je? Bouda? Ty myslíš expediční boudu? Tam se třídí zásilky a hází rovnou do díry. Je to celý automatický. Moc se v tom nevyznám, samý robot a tak. Aha, myslíš, že bych tam našel něco na opravu toho auta? Uvnitř možná jo, ale nedostaneš se tam. Je to dole v díře a navíc zabezpečený laserem. Servisujou si to lidi od Mlaska. Zase laser. A smrtelník se tam nemá šanci dostat. Dobře, díky. No počkej, takže to nebudeš zkoušet. Nemám rád, když mi někdo říká, že něco nejde. Jdu do toho. Super, tak pojď. Slez dolů. Aha. Počkej, co pak tady máme, ale potůček? To je krásný romantický potůček. Stop, živý tvor. Analyzuji pohyb a siluetu. Potvrzeno Homo sapiens detektivus. Opusťte prosím prostor přede mnou. No jo, furt. A proklouzni tam, že? Auto mě teda ještě nesekírovalo. Nějak tam pustit... Počkej, tu kačenku. Jo. Dám tu kačenku sem. To jsem zvědavej, co se bude dít. Schválně. Nic. No přijede Homo kačenkus a uhni se. Nebo počkej, vylez nahoru. Jo, stop, živý tvor. Analyzuji pohyb a siluetu. Potvrzeno Cachnus domesticus. Pozor, složení 100% PVC, 0% eco bio. Tvor není živý. Jedeme dál. No a teď, čekej. No a... Zavřeno. Tak tudy se neprotáhnu bohužel ani já. Tak teď nevím teda co... A nebo že by skočil stop, na to auto? Pozor, počkej. Tvor není no, dobrý, živý. Dobrý, to už víme. Tvor není skočí živý. Na auto, a. Jedeme dál. No jo. Super. Hele, jsme to vychytali. Sakra, myslel jsem, že to vemu rovnou dovnitř touhle dírou. Ale zjevně to skenuje zásilky a mě to nerozpoznalo. Do pytle. Musím zpátky na pevnou zem, hlavně nespadnout do díry. To bych mohl skončit bůh ví kde. A dostat se z pásu mezihra. Ah, brace yourselves. Pak běží do pásu zepředu, tím kolem se skákat bedny, skákat lebo mezihrýkem nebo levým tačkem. Ježi, chceš mezihru skončit? Ne, jdeme do toho, sedět to přeskočíme. Hop! A tak co jsem udělal teď blbě, moje, jsem to přeskočil. Hele, jakoby nevím, jak už víc bych to jako měl přeskočit, než jak jsem to přeskočil. Já musím asi jakože úplně na poslední chvíli předtím, než... Pojď. Tak. Hop. Ne, okej. Okay. Hele, jako, já se snažím, jo, ty mezi hrát. Trošku lituju ty lidi, co si dali tu obtížnost, tu jako lehčí a musí to všechno hrát a pokud to jako nezahrajou, nevyhrajou tu mezi hru, tak mají smůlu. Teď to dělá samo. Teď to fakt dělá samo. Reálně to dělalo samo. Že by? Já jsem to zmáčkul moc brzo. A sakra. Tak a pojď, už tam seš. Jo. No my jsme vyhráli mezi hru, to není možné. Tak sláva. To doufám, není možné. Že se teď dostanu přes ten laser. Počkej, tak tady to musíme prozkoumat, jo. Krabice. Vypadá prázdně. Ok, prázdná, co tady? Krabice. Prázdně. Krabice. Vypadá prázdně. Prázdně, co tady? Tady jsou papírové kartony. To by se dalo použít ke stavbě Potěmkinovy vesnice nebo k zamaskování díry v Mlaskově autě. Beru to sebou. OK. Nic jinýho? Krabice. Dobrý. Krabice. Vypadá... Prázdně. Krabice. Vypadá prázdně. A tím pádem nic jinýho už tady není. Krabice. Tak je to prázdný, jo, všechno. OK, a tady... Taky nic. A co tady je? Přepnout. Super. Tak sláva, cesta je volná. Cesta je volná. No tak jdeme vylézt nahoru.
Jo, a my tam dáme krabice a zastříkáme to sprejem, že jo. 100%. Hele, tak se předveděle. Tak. Kus kartonu, přiložit tak karton. Tak jo, rovnej karton, rovná kára. Tohle vypadá dobře. Co to děláš, pankráci? Skvěle. Zkouším tam nacpat ten karton. Je to moc velký a nemá to ani správný tvar, toho si všimne i slepej. Navíc ti to teď spadlo, asi vítr. Klid, papidlo. Ještě jsem neskončil. Dvakrát měř, jednou řeš. Jenom jsem to měřil. Počkej, takže to nějak vyměřit. Hele, lepidlo. Natřel jsem to trochu tím lepidlem, snad to bude držet. Teď to tam hledám znovu. To nemá cenu, držet to tam sice bude, ale nemá to správný tvar. No, a tak možná, že bychom to zkusili o ten laser, třeba. To, co mě teď napadá jediný. Tohle ať se vrátí. Tak. Super. Je tam pouští, jo? Tak počkej, já to přepnu. Jo, laser, hele. Lepkavý. No jo. No jo, clever. Tak jo, jestli jsem to dobře naměřil, tak tohle by měl být dokonalej tvar na zalepení té díry. Super, tak vypni. Zpátky nahoru. Lepidlo tam máš, pojď. Super. Ha, sedne jako zadek na hrnec. Skvělá práce. K dokonalosti tomu chybí už jenom tma. Hele, přestříkej to a bude to, že jo? Černá barva spray. Přirozená barva recyklátu je pryč, začíná to vypadat jak z továrny. Tak a teď tou bílou ještě, že jo? Ještě trošku přibarvíme. Ještě bílou. Ještě trošku přibarvíme. Ještě to chce, hele. Ještě naposledy. A bude to ještě správný odstín. Ještě trošku přibarvíme. No, je to, hele. Krása, podívej. Tak co Pepo. Říkáš na to auto? Dobrý, co? Tak tohle je paráda. Klobouk dolů, mistře. Teď jsem říkal, že to zvládne opravit. Hmm? Ještě se potřebuješ dostat na kon? Jasná věc. Tak dostan mě tam. Tady máš moji přístupovou kartu. Už dvakrát si mě zachránil a tohle je maximum, co pro tebe můžu udělat. Vážně? No, tak ale bude tam bedro, že jo? Hned jak to půjde, tak ji máš zpátky. Super. Co? Dobrý odpoledne, přátelé. První zpravodajství z Celebrity Konu vám přináší Jarda Klátil. A bude to opět veliká prda. Včera večer dorazili na kon naši přední youtubeři Flygun a Fifko. A my tu pro vás máme několik snímků z akce. Organizátoři podcenili rozpočet a přítomnost novinářů a my jsme byli svědky fópa hned v úvodu akce. Fifko dorazil v luxusním sportovním voze a společnost mu dělala herečka Anna Bezklobouková. Tohle nejspíš vyčerpalo rozpočet organizátorů, protože Flygun musel vzít za vděk Velorexem a společnost mu dělal herec Vin Natural 95. Oba youtubeři přešli omyl pořadatelů v naprostém klidu. A to i přesto, že youtubeři, jak známo, nechodí pro výzvu do oktagonu daleko. Kdo by čekal otevřený konflikt, byl by zklamán. Navíc Fifko s Vinem hned po příjezdu na kon dohodli natočení akční automobilové série ze světa hadraplánů, pomalu a do pohody. Anna byla nápadem rovněž nadšená a zhostí se role dámské kryčové, která se bude tajně po nocích věnovat tuningu jejich vozů. Poté se čtveřice celebrit odebrala v přátelském duchu do hotelového baru. A co nám k tomuto trapasu řekne hlavní organizátor, pan Krejzar? Cože? Nezví na mě, prostě to nevyšlo. Jak to? Prostě to nevyšlo. Pane Krejzare, dobrý den. Moment, co? Plán selhal. Nevím, k žádné bitce nedošlo. Co, já? To jsem je měl jako šťouchat klackem, nebo co? Hele, já se vám tady taky na to můžu vyprdnout. Jo, jasně. Na večerním youtuberingu už to klapne.
Pane Krejzare, na minutku. Musím končit, čau, zatím. Pardon, musel jsem něco zařídit. To samozřejmě, chápeme. Pane Krejzare, co říkáte na příjezd youtuberů Fifka a Flygana? Narážíte na ta auta? Byla to od nás trochu recese, však nás znáte a jsem rád, že se vtípek všem líbil. Chceme lidem ukázat, že i youtubeři mají ve světě celebrit své právoplatné místo. Na naší akci bychom chtěli propojit zdánlivě nesourodé světy tradičních celebrit a youtuberů. Chceme dokázat, že umělcem první kategorie může být dnes úplně každý. To jsou zlatá slova, díky za ně. Děkuji vám, pane Krejzare. Nevím, ale... Na další zpravodajství se těšte již brzy. Loučí vlastně se Jarda Klátil a televize PRD. Svým způsobem, jo. Zase Krejzar a zase se snaží někoho nachytat. Ten člověk si nedá pokoj. To čekal, že se mu tam ty youtubéři porvou nebo co? To jsou forky tohleto. Jen počkej, Krejzare, máme kartu a jdem si na vás posvítit. Jsem zvědavý na kluky, jak to hezky nadabovali, respektive. Já vím, jak to nadabovali, protože jsem byl u toho. Když to kluci dabovali, tak jsem zvědavý, jak to bude znít v té hře. No tak to řekne Monče. Jedna studená sprcha okay, mi ne, stačila. Neřekne. Už jsme si popovídali. Tak, tím pádem teda můžu jít dovnitř. Vstup dovnitř je technicky možný, ale moje pozadí, urychlený botou mistra vedra, by bylo zase rychle zpátky na zdejší podlaze. Tohle jasně. Riskovat nemůžu. No tak jinak, jo tak počkej, tak já tam můžu vyletět někam, že jo tady. Dírou tam proletět. No a tak, nebo bychom tam mohli dát tu kartu tady Monče, že by tam šla... Místo mě. Co jsem právě zařídil. Ježíš, to nevím. V tvém případě to může být cokoliv. Exkurzí drůbežárny počínaje a půlnoční projížďkou Hindenburgen konče, takže se dám podat. Tady mám přístupovou kartu na kon. Vracíme se zpátky. Kecáš, fakt? To jsem rozhodně nečekala. Jsem pan detektiv, co? Podívej se, vrátil bych se tam zase sám, ale u brány jsem zahlíd toho zmetka vedra a přes něj se nedostanu. Chceš mi naznačit, že jdu konečně do akce? Už jsem tu v asfaltu vystála dva důlky. Cítíš se na to, jo? S těma gaunerama to nebude sranda. Neměj péči, to zvládnu. Mám svoje zkušenosti. Vážně? Já myslel, že jsi psala akorát o módě. Jo, a co myslíš, že jsem dělala v tom roští před Versáčkem? Divil by ses, co všechno už jsem vypátrala. To je vlastně pravda. Tak kde chceš začít? To je přeci úplně jasný. Viděl jsi před chvilkou ten výstup s Krejzarem? Prověřím youtubering, jak o tom mluvil Krejzar. Tak jo, předávám G2 ti štafetu a ukaž, co umíš. Teď takže se teprve ukáže, kdo je tady dobrý detektiv. Břídile. Jdeme hrát za Monču, ahoj, juhuhu, yeah. Tak, Mončo, co máš? Kabelečku. Prověřit youtubering. Tak. Místní reklamní nástěnka s něk... To už víme. Tak co, ufonek? Dobrý den. Můj ty světa, vy jste ale hezká. Děkuji, vy jste taky... takovej... pravdomluvnej. Ale jistě, také děkuji. Když vidím někoho takhle moc šik, tak mám chuť, aby mi jedno natáhnul. Nechcete si ulevit? Co prosím? Nejste vy nějakej úchylnej? Ale no tak, jen jednu malou, mezi oči, hezky prosím, smutně koukám. Štěněcí oči tomu rozhodně nepomůžou. Zkuste to někde jinde, vy jeden úchyle pošahanej, slizou nevypatlanej. Děkuji. Sluníčkový den i vám. Co to bylo za zjevení, tohleto? Ok. Tak projdeme místnosti postupně, no to že? Je nádhera. Takováhle krásná stavba. Ticho tam, Herrgott. Jste na svaté půdě. Pardon. Jo, a tam je ty tam nepustí, protože mě nezná, kam že? Si mi... Pardon. Myslela jsem, že... Jasný. Sekce se socha. Nezlobte se, ale padly mi do oka ty krásně naleštěné sochy. To jste oprášila vy sama? Ale jistě, kdo jiný?
To je úžasná práce. Že by to mohu ukecala. Se podívat zblízka na vaší techniku opraše? Si poslušte, když vás to tak zajímá. Počkej, takže můžu, jo? Egyptský bůh Ra. Bájný okay. Tohle je gryf. Dobrý, jakoby můžem tam, jo, teď? Jo, můžem, hele. Sen každé ženy. Bůh Eros. A takže... má krásný na... Dobrý, no tak to asi nebudem zkoumat, tak jdeme sem? Dřevěná brána. A já tam teď nebudu moc, jo. A co kdybych jako... Ne? Ne, ne, ne. Asi nic. A... Bájný. No počkej, tak se teda... Dobrý, tak další místnost asi. Nejspíš. Takže hry? U všech Atari. Taková kost. Tu zabloudila nebo co? Slečno! Zdravíčko, fešáku. Zdravím vás, slečno. Tyhle svítící bedny jsou herní automaty, to nejsou solárka. Asi jste se spletla. Jistě, jistě, však vidím. Přišla jsem si zahrát, ale dneska je tu nějaká VIP sešlost, co? Bohužel ano, dneska vás musím zklamat. Máme tu charitativní herní večer s youtubery, ale zítra tady bude volno. Youtubeři? Vážně? A není tamhle Tomík Krejzar? Myslíte, že bych si za ním mohla skočit pro podpis? Je mi to líto, ale do VIP sekce nikdo mimo hráčů nesmí. Ručím tu za to. Ale no tak, nemohl byste u mě udělat výjimku? Zkoušíte to hezky, ale opravdu ne. Jediný, kdo se dnes dostane za panem Krejzarem, bude výherce amerických očí. Ten se utká s mistrem Krejzarem a celé se to bude vysílat živě na Meganetu. Americký oči? Co to je za kravinu? Ty byli ve Trojce. To dovolte, tahle hra je kulturní památka. Každý znalec herní série Polda jí zná. Tam se házeli. Se z ní stala profesionální záležitost. Dokonce se s ní počítá na příští olympiádě. A mohla bych se zapsat do turnaje? No jistě, neznámá madam. Račte se posadit mezi světové celebrity. Zájemců je málo. Tak to je super! Jste se zbláznila, ne? Hrát může jen vybraných 6 celebrit první třídy. Moderátor Jarda Klátil, youtubeři Fivko a Flygun, Donatella Versáčko, proslulá XXL modelka Holina Petrovská a nakonec Mr. Krejzar. Každý z nich Holina dostal herní zlaté žetony s vyraženým logem CBC. To je jejich vstupenka do hry. To je chytré. A charitativní večer? Ten charitativní večer, co to znamená? Celebrity a youtubeři, stará garda a mladá krev, zkoušej spojit 2 neslučitelné tábory a dostat k televizi co nejvíc lidí. Výtěžek z reklam půjde na charitu. Přišli s tím celebrity. Asi zjistili, že jim omladina bere na Meganetu vítr z plachet. Místo toho, aby šli se ctí na VHSky a pak rovnou do nějakého retromuzea, a tady u mě vidíš, jak to pěkně funguje, tak trapčí na Meganetu. Takže Krejzar sem pozval youtubery a snaží se světu dokázat, jak jsou všichni cool? Přesně. Jen oni jsou cool jako cool v plotě. Rozhodně tím lidi přilákají a charita je dobrá věc. Tak aspoň to bude k něčemu dobrý. Díky. Pravidla známe, ale... Mohu vysvětlit tak... pravidla těch amerických očí. Je to hrozně jednoduchý. Jak doufám, vidíte, na stole jsou celkem 3 terče, na kterých jsou bodovaný místa. Čím blíž ke středu, tím víc bodů. Hraje se na 3 vítězný kola. V každém kole hodíte 5 mincí a ten, kdo má na konci hry větší počet bodů, vítězí v daném kole. Ježiš, stůl musí být hodně kluský a mince taky, aby byli schopní urazit po stole co největší dráhu. A my tady máme stoly fakt kluský, takže to chce pořádně mířit. A jak se to ovládá? Jednoduše. Kliknete na minci a držíte tlačítko myši. Pohybem pak nastavujete směr a sílu. Puštěním tlačítka minci vystřelíte. No tak asi víme, no a takže... Sem nesmím, že jo? Pravděpodobně teda, nebo můžu? Jarda Klátil. Máme spolu nevyřízené účty. Vytroubil o mě do světa pěkný blbosti. Ok, Versáčka. Donatella. Jak si tady sedí a culí se jak měsíček. Jo, ty bych řekl, že oni nepoznávají. Jen co to tady dokončím, tak si na tebe a ten tvůj teplon zase posvítím. Ještě jsem neskončila. Když jako popojdu sem? To pouští? Aha. Flygun. Flygun. Úspěšný youtuber. Paří hry a lidi na to koukají, nechápu. Kdyby si u toho aspoň lakoval nechty nebo doporučil nějaký outfit. Může být youtuber a ukazovat, jak se lakujou nechty? Outfity vám taky klidně ukážu.
Počkej, a Fifko? To bude Fifko. Taky jsem měla spoustu odběratelů. Teď jsem vyřízená YouTubeová troska. Ta zelená hlava je projevem elementárního citu pro módu. A no, a Crazy? Mr. Crazer osobně. Pankrácovi si unikl, ale já tě dostanu. Co tajíš? Moment. Čeněk říkal, že by tu mělo být 6 účastníků turnaje, ale je jich tu jenom 5. Chybí ta Holina Petrovská. To je divný. Aha. Jako, že se třeba jako vycpeme něčím a přijdeme tam? Jo, já nevím, to mi tak jako napadlo, nevím proč. Cítím ocet a kančí pyžmo. Klíčovou dírkou se vendere tolik testosteronu, že mě to po otevření smete jak pendolíno. No nic, jdeme do jámy lvové. Aj, neboj. Co to viděj moje vočka? Do džimu přišla pěkná kočka. Mňau. Dej si voraz, prasáku, než sáhnu po hasáku. No teda, no tohle. Ostrý holky mám rád. Můžu si tu zacvičit, nebo tu máte uzavřenou párkovou společnost? Co? Ne, ne, prosím, račte vstoupit. Děkuji. No, to je horký zboží, tohleto. Hot stuff. No, a co tady můžu teda dělat? Jakoby pokecat, hele, s Pukim? Máte hezké bicepsy. Jen s tím šimpanzím odérem, co se kolem vás šíří, by bylo dobré zabojovat nějakým deodorantem. To je divný. Do vašeho příchodu si nikdo nestěžoval, tak bych si bejt váma zametl před vlastním prahem. Přesně. Teda vy jste jsem ale hrubián nevychovaný. Teď jste mě pěkně urazil. Počkejte, vy jste si začala. Přesně. A ještě se chcete hádat? Nic, mlčím, dejte mi pokoj. Tak jako k někomu člověk si přijde a začít vyprávět, že smrdí. Otvíráte, když se o tom nechcete bavit? Jste pěkně pošálenej a teď mě nechte na pokoj. Já ti dám ty vtipálku. Hlásit na mě nikdo nebude. Ty hlásíš, ty. Sakra, ty jsi mě naštvala. Už o tebe nechci hrát. Tady si ty zvířata rozbíjejí obličeje. Tak nic víc asi tady nemůžu. Tak se podíváme ještě, hele, tady k Mlaskovi. Tohle otevírat nebudu. Koukaj z toho problémy. Dobre, asi tohle je ovládání svářecího robota. Kdybych někdy k něčemu potřebovala přivařit rukojeť. Tohle znám? To je analyzátor. Určí přesné složení látky. Aha, no vida. Pracovní stolek toho robota. Prohle... A to vypadá, když má pusinku. Ta šipka. S tímhle robotem už mám zkušenost. Na to, že je to umělá inteligence, vede docela oplzlý řeči. Radši k němu vůbec nepolezu. Zdá se mi to, nebo mě sleduje? Tak co, Mlask? Dobrý den. Jste to skutečně vy? Technologický guru pan Mlask? No dobrý den, asi jsem to skutečně já. Jsem velká faninka vašich vynálezů. Tak to jste tu na správném místě. Vítejte v technologickém stánku Star X. Děkuji. Star X. Moc ráda se tu porozhlédnu. Ptát se na Crazera. Nechci vás rušit, ale píšu deníček z Celebritykonu o panu Crazerovi. Mohla bych se zeptat na vaši vzájemnou spolupráci? A máte už nějaké deníčky zveřejněné? Mohl bych je vidět? Jistě. Zatím to mám v notebooku. A tak. No tak mi něco pošlete, přečtu si to a pak vám doplním, co budete potřebovat. Jistě. Tak, děkuji. Sakra. Okay. Perfekcionista. S ním je to těžký. To bude zatím všechno. Dobrá. Tady asi nemůžu nic. Teď se potřeba, aby se ze mě stala Pavlovská, že jo? Jsem nahoru, taky nemůžu. Počkej, tak se pokecáme tady s tím, ještě jsem se chtěla zeptat. Ano? To má, víme, hele, nahledu. Chtěla bych se zeptat na ty celebrity, co budou soutěžit s panem Crazerem. Říkal jste, že jich tu má být 6, ale já napočítala jen 5. Nechybí vám někdo? Jo, Holina Petrovská. Zasekla se na D1 v tom zúžení. U Jihlavy, jak to opravujou. Mlask pro ní chtěl zajet s kyberkárou, ale nenašel 2 prodlužky na cestu tam a zpátky. D1 dostává. Takže nás čeká pěkný trapas. Hodně co pro to. Proč? Turnaj je navržený pro 6 účastníků.
V lichém počtu bude někdo přebývat. Zkuste těm celebritám říct, že se někdo musí pakovat. To bude průser. Tak já budu hrát. To vám pomůže, ne? Second service a opět vedle. Ale snažíte se pěkně. Potřebujeme pro 6. hráče zlaté žetony s logem CBC. Ty, co má holina. Jsou speciálně vyvážené. Všichni hráči musí mít stejné podmínky. A kdybych ty žetony sehnala, tak můžu hrát? Jo, to by nás zachránilo. Ale dostat se k holině po D1, to nedáte. Uvidíme. Počkej. Můžu jako ven? Můžu, hele. Že bychom jako Cybertruckem... Tohle je krá... Tak to řekneme Polďákovi. Bez jeho rad. Tyjo. Nevím, ale to nevadí. To si necháme na další díl, jak se dostaneme na D1. Asi jo, protože si myslím, že to tak otevírá další kapitolu. Tak jo, díky, že jste se koukali. Zajímalo by mě, jestli jsem aspoň za půlko. Je to dlouhý, ale fajn, je to fajn. Se zjistit, co bude dál, tak se těšte na 7. díl Poldy 7 a já se budu taky těšit. Čau.